Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer. Vítám vás při poslechu dalšího pravidelného pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. No a na druhém konci po Skypeu vítám opět a po nějaké době i Jirku Froňka. Jirko, ahoj a vítej ve vysílání. Ahoj, děkuju a zdravím všechny posluchače, dezoláty, chcimíry, a já nevím, jaký všechny výrazy nově teda pro nás se připravují. Tak, výborně, my se k tomuhle tomu určitě ještě dostaneme. A já jenom zopakuju telefonní číslo do studia 608 065 900. A... Tak. 608 065 958. Můžete samozřejmě posílat SMSky a můžete v druhé polovině pořadu i na toto telefonní číslo volat. Jak je napsáno v programu, tak dnešní vysílání se bude týkat klimatického šílenství, jeho dopadů, jeho progrese, jak pokračuje a samozřejmě si povíme i něco o naprostých absurditách, které českým mainstreamem neprošly. Já chci na úvod jenom upozornit a od toho neustoupím, že ty novodobé progresivisty, a je úplně jedno, jestli se to týká klimatu, pandemie, genderu, prostě všech těch různých ideologií, které se na nás valí, tak že je budu nazývat neomarxisty. Já chápu, že s tím někdo má určitý problém. Upozorňuji neomarxisty, nikoliv marxisty, protože samozřejmě rozdíly tam jsou a jsou velké. Každopádně, proč jsem se k tomu rozhodl? Rozhodl jsem se k tomu z toho důvodu, že nyní minimálně západní mainstream, v mém případě tedy německý, tento výraz začíná pomalu, opatrně, ale jistě taktéž používat. Takže pokud by s tím někdo měl problém, je mi to velmi líto, ale v rámci zachování nějakého diskurzu, diskuzního a pro lepší pochopení našich pořadů, vlastně našich pořadů u našich posluchačů, tak budu tento termín používat. Tak já doufám, že jsem to řekl docela dost jasně. Jirko, máš s tím termínem ty osobně nějaký problém? Tak v podstatě nemám, protože já už jsem si připravil i nový termín pro nějaký naše jako oportunisty. Mm-hmm. Jo, jak oni teda říkají, že lidé, kteří chtějí mír, že jsou idioti a tak dále a začali jim říkat chci mír, tak oni jsou vlastně v podstatě pro mě nechci mír. Ano. Jo, takže pro mě jsou to nechci míráci a jako nálepky, že jo, nálepek je plná naše společnost. Jo, dneska kdo nemá nálepku, jako kdyby nežil. Ano. Jo, prostě od dezoláta až po, já nevím, hippíka, jo, 21. století a tak dále, takže to nějak jako nepřijde divný. Ano. Já jsem teda neviděl pořád český televize se zlovysílačkou novou Fridrichovou 168 hodin, ale všiml jsem si, že na sociálních médiích se objevuje screenshot právě z tohoto pořadu, kde stojí tedy tato zlo osoba a za ní grafika, fotografie z Václavského náměstí, z demonstrace a s titulkem Chcimírové. Samozřejmě, že to vyvolalo veřejnou diskuzi, je to logický, já to považuji jako za naprostou urážku a za naprostý vrchol drzosti a neomalenosti. Jinak dneska na mě vyběhly na Facebooku taky určitý videa a fotografie z jedné akce, která se pořádala v Řeporyjích, tedy před tím úřadem, kde sedí ten řeporyjský starosta Novotný
A samozřejmě mě se ta akce, teda aspoň podle toho, jak jsem ji zaznamenal, takhle zprostředkovaně docela líbila. Mně se líbil jeden transparent, který se objevil i na demonstraci. Nyní ho odcituji. Chceme vidět v base to šeporýský prase. Já si myslím, že tento slogan je dost výmluvný, dost příznačný a já s ním naprosto taktéž souhlasím a připojuji se k němu. Jirko, než se dostanu k dnešním tématům, které jsem si připravil, máš tam něco zajímavého, nového ty, co by si chtěl sdělit našim posluchačům? No určitě jo, já mám jenom teda něco málo ve zkratce, jo, aby jsme si spíš více povídali. Mm-hmm. Nicméně, jestli můžu, tak... Určitě. Nějaký sled jakoby informační bych přesto tady jako přednesl. Tak, ano, posluchači, naši posluchači milují novinky, milují zprávy a přehledy, takže pusť se do toho. Jedině dobře, takže jak si někteří všimli, tak akcie několika evropských bank při otevření trhu klesly, přičemž například akcie Deutsche Bank, německého věřitele, se propadly o 14%. Investoři zůstávají znepokojeni pokračujícími turbulencemi v bankovním sektoru, zejména po ukvapené záchraně Credit Suisse, švýcarské banky. Jo, proč jsem hovořil o tom, že to je věřitel? No, samozřejmě, že tato banka, dá se říct, jakoby Credit Suisse zachraňovala. A obavy jako toho trhu jako takovýho se nerozptýlily ani po zvýšení úrokových sazeb, které tento týden oznámilo několik centrálních bank. Evropští centrální bankéři musí zvažovat několik faktorů najednou. Celková inflace zdá se, že mírně klesá, ale jádrová inflace, tedy včetně spotřebitelské ceny energií a potravin, stále roste. Zcela zůstává nejasné, jak se pozdvižení v americké, švýcarské a nově i německé bankovní soustavě naplno přelije do eurozóny. Tento rozvrat ukazuje, jak vysoké úrokové sazby mohou ohrozit finanční stabilitu, respektive na jaké hranici úrokových sazeb se začnou hroutit banky. Centrální banky se budou muset rozhodnout, zda je ekonomika fit natolik, aby snížili inflaci, nebo zda jsou zapotřebí ještě vyšší úrokové sazby. Pokud chtějí centrální bankéři zlepšit kondici systému, rozhodně je to podpora hospodářského růstu, inovací a větší distribuce financí, nikoli růst úrokových sazeb, což jsem již vysvětloval v jednom z předešlých vysílání. Růst úrokových sazeb totiž snižuje logicky možnost půjček, inovací a celkového oživení hospodářského růstu. Na druhou stranu opět toto oživení hospodářského růstu působí na inflaci a rovnováha se hledá velice složitě. Máme k tomu hned i živý příklad. 2% inflaci si totiž za cíl stanovila Evropská centrální banka. Současná míra inflace eurozóny je mu však velmi vzdálená. Evropská centrální banka téměř dvojnásobně zvýšila základní úrokovou sazbu. Od zvýšení si slibovala zejména snížení inflačních očekávání. Bohužel zvýšení úrokových sazeb v eurozóně inflaci nezastavilo a mezitím naopak oslabilo bankovní systém, což vidíme teď momentálně tou krizí v bankách, jo, od Silicon Valley Bank přes Credit Suisse, teď nově Deutsche Bank. A mně tam chybí takový to jakoby vysvětlení, proč to tak je. No, zcela logicky, protože bankovní systém je jako dominový kruh, kdy v podstatě jedna banka dělá pojišťovnu pro tu banku druhou a navzájem se kryjou. A jakmile spadne malá banka, tak dejme tomu vychýlí maximálně třeba jednu, dvě. Jo? Ale pakliže spadne velká dominová kostka, no tak pak to nadělá trošku větší škodu a těch bank může popadat víc.
Jo, proto oni se teď jakoby navzájem, řekněme, zachraňujou, ale možná vzhledem k tomu, že nejsou schopní korigovat tu inflaci, tak se dočkáme dalšího domino efektu u dalších bank. Nicméně vrátím se k tématu. Inflace, jak víme, je globální záležitost. Řekněme i přirozená, ale ne v takovém měřítku, jako je nyní. Dáme si malé inflační okénko do Japonska. Inflace v Japonsku v únoru totiž také zpomalila. Index spotřebitelských cen se meziročně snížil na 3,1%. Mimochodem cíl japonské centrální banky jsou 2%. Zatímco u nás prostě nechumelí ani v zimě a držíme si svých poctivých průměrných 12% u jádrové inflace a 17% u indexu spotřebitelských cen. Naproti tomu Německo má 8,7%, Francie 6%, Polsko 18%, Maďarsko 25%, Spojené státy americké 6%, Velká Británie 10%, Rusko 11%. A kontrolní otázka pro posluchače, možná i pro tebe. Uhádnete, jak velkou inflaci trpí momentálně Čína? Tak Čína, přátelé, se utápí v 1% inflaci, což je poměrně v našich měřítkách zanedbatelné číslo. Ale Asie všeobecně je v celku jakoby v klidu, krom nějakých lokálních států, kde ty problémy jsou. Jo, je to třeba Srí Lanka. Ale proč o tom hovořím? Nebo proč jsem vůbec o té inflaci začal mluvit? Nedávno jsem totiž na jednom příspěvku na Facebooku u jednoho člověka narazil na koment nějakého odborníka, který vlastně tvrdil, že tabulka s inflací, že jsme na tom podobně jako Polsko nebo Maďarsko a že v podstatě je to jako finále, jo? Že nic jiného tenhle ten problém jako nespůsobuje, nic to nedělá, prostě je to nějaký tabulkový číslo a my jsme uprostřed tabulky, takže je to jako OK. Samozřejmě, že tenhle ten člověk bohužel nemá asi jakoby logický myšlení nebo nevidí prostě do hloubky tohle problému. Ano, inflace, tabulkově, ano, jsme na středu, to všechno souhlasí, je to pravda. Polsko má o procento vyšší inflaci než my třeba, jo? Maďarsko má o několik procent vyšší inflaci než my. Ale co je důležitý? Maďarsko nebo Polsko tak snižuje DPH u různých cen, jo, potravin, zboží, dává finanční pobídky, jo, vytváří nějaký příspěvky, pomáhá těm lidem celkově tu inflaci nějakým způsobem překonat. Tudíž to, že je vyšší inflace, tak stát nějakým způsobem dorovnává, protože v Maďarsku a v Polsku si uvědomujou, že pakliže nechají tu inflaci řádit a efekt bude toho, že to dopadne vlastně na ty nejzranitelnější, na ty nejchudší, to znamená na důchodce, na zdravotně postižený, na matky samoživitelky prostě, nebo jo, osiřelý rodiče s dětma, jo, a tak dále. Tyto lidé vlastně nejvíc tou inflací v podstatě trpí. Ale když si to vezme stát na svoje bedra a tenhle ten problém rozloží do společnosti jako celku, na celý ten národ, tak to není až tak bolestivý. A v tom je ten základní rozdíl mezi Polskem a Českou republikou. A mezi Maďarskem a Českou republikou. Protože v České republice jediný, na co se tahle ta vláda zmohla, tak je zastropovat maximální ceny u energií, jo? Zastropovat v podstatě i důchody, protože tady oni zkrátili, že jo, valorizaci
jo, o polovinu, čímž pádem v podstatě nepomohli těm nejzranitelnějším překonat tenhle ten inflační problém. Jo, takže nějaká tabulka s číslama, tak ta není vůbec vypovídající. Tabulka s číslama totiž neodráží reálný život v republice. A to je strašně důležitý si uvědomit. Takže když vás v televizi nebo kdekoliv jinde budou krmit tabulkama, tak nesmíme zapomenout, že inflace není alfa omega. Inflace je jedna z částí vlastně ekonomického a sociálního života v republice. Jo, a to je strašně důležitý, proto jsem měl takovouhle jakoby kraťoučkou zprávu k tomu. Výborně, Jirko, díky moc. Samozřejmě, že dneska musí být každému jasné, že dění, které probíhá kolem, řekněme, té takzvané energetické krize, a říkám záměrně takzvané, protože je to další krize, která je uměle vyvolaná, stejně jako ty předešlé, takže tato uměle vyvolaná krize je udělaná jen a pouze proto, aby vytáhla peníze a majetky od občanů. Podíváme se teďkon do Německa, co tam se děje. Ve Německu tak tam přišli zelení nyní s návrhem, že se má ukončit těžba uhlí. A teď mi dovolte, já si to tady vyhledám. Z původně plánovaného roku 2045, tuším do roku 2000, že má být, ano, do roku 2038. Přitom nyní v dubnu chce německá vláda nechat odpojit zbývající jaderné elektrárny, které jim zbyly. Všechno chtějí mít v uvozovkách na takzvané obnovitelné energii. A problém ale je ten, že samozřejmě za prvé ta obnovitelná energie, tedy soláry a větrníky, tak jsou energie, která je neregulovatelná a nestálá, nestabilní. Za druhé, samozřejmě této energie je málo. Němci jsou natolik prozíraví, a to myslím ironicky, že oni počítají s tím, že část energie dostanou z atomových elektráren od Francouzů, kterou tak samozřejmě dlouhodobě odebírají, no a část samozřejmě z našich jaderných elektráren. Tak a proč je to důležité? Protože pokud se zruší jaderná energie v Německu a nový ministr Hladík, který se mediálně netají tím, že by zrušil i naší jadernou energetiku, tak nastoupí na řadu ty zdroje na výrobu elektřiny, které my známe a které jsou, řekněme, neekologické, to znamená uhlí. A právě uhlí bylo to, co zachránilo energeticky Němcům samozřejmě zadek. Protože kdyby neměli uhelnou energii, tak by byli bez proudu. A byla by bez proudu celá Evropa, protože ta síť je samozřejmě propojená. To jenom ve zkratce. No, a co se stane, když ukončí předčasně Němci těžbu uhlí, když Němci vypnou teďkon ty zbývající jaderné elektrárny, tak když vypnou jaderné elektrárny, tak budou muset jet pouze na to uhlí,
což otvírá opět dveře a podněcuje další obrovský biznis s těmi ekologickými povolenkami. Všechno se děje jenom kvůli těm ekologickým povolenkám. Ale samozřejmě ti politici, jako je Habeck, Berboková a další, tihleti zelení inženýři, tak ti do té problematiky vidí pouze ideologicky a politicky, nikoliv technologicky a technicky, tudíž ta jejich rozhodnutí jsou, řekněme, naprosto fatální. A budou, protože pokud se vypnou jaderné elektrárny, tak já se ne, že obávám, ale odborníci o tom hovoří, že nastane nebo že se zvýší, enormně se zvýší riziko celoplošného blackoutu. No, ale já mám pro vás tady zprávu, která vás možná trošičku pobaví, protože se týká taktéž klimatu. Představte si, vážení a milí posluchači, a ty Jirko, že Teologická fakulta Helsinské univerzity udělila Gréte Thunbergové titul. Greta získala od této univerzity čestný doktorát a pozor, v oboru teologie. Teologická fakulta Helsinské univerzity udělila čestný doktorát Gréte Thunbergové. Letos má čestný doktorát, nebo udělí, ale už o tom rozhodla, abych byl přesnější. Letos má čestný doktorát obdržet 30 vysoce zasloužilých osobností z celého světa. Jak všichni víme, tak skrze pandemii se Greta Thunbergová jaksi mediálně odmlčela. Nejprve jí a další osobnosti a proroky klimatických změn předeběhla koronavirová pandemie. Já už říkám pandemie, protože v Německu už je to oficiální, že to byl prostě podvod. No a když se ukázalo, že i ta pomalu ustupuje, tak média rychle vytvořila pojem pojmenovala ruskou vojenskou intervenci jako ruskou agresivní válku proti Ukrajině. Tak a zde to byl samozřejmě bod, kdy se Greta Thunbergová opět vrací na výsluní veřejného zájmu. No a pro Gretu a mašinérii na generování peněz, která za ní stojí, stále existují instituce, které se chovají neméně podivně než tahleta. Ona už je dneska mladá žena, která trpí Aspergerovým syndromem. Dřív, když to někdo řekl, tak ho za to téměř zavřeli. Pamatujeme si i na případy z České republiky. Ona sama na sebe nedávno upoutala pozornost, když tato ikona energetické transformace demonstrovala proti rozšiřování větrných elektráren v severní Evropě. Protože při výstavbě větrných elektráren se podle ní ztrácí příliš mnoho půdy v poměru k energii, kterou taková elektrárna vyrobí. To Greta prohlásila. Ovšem, nyní se Greta může radovat z nečekaného ocenění. Jak jsem říkal, tak Teologická fakulta Helsinské univerzity uděluje Gretě Thunbergové čestný doktorát, tedy titul, jak informuje Hufvudstadsbladet. Univerzita hodlá v jubilejním roce propagace
udělit čestné doktoráty, tedy 30 v uvozovkách vysoce zasloužilým osobnostem z celého světa. No a jednou z těchto šťastlivců je právě i švédská klimatická prorokyně Greta Thunbergová. Skutečnost, že za jmenování je nyní zodpovědná teologická fakulta, vtipy o svaté Grétě rozhodně neumenšuje. Já se ani nedivím, že Greta Thunbergová dostane čestný doktorát z teologie, protože klimafanatismus je v podstatě pro někoho náboženstvím, pro lidi se zdravým rozumem, řekněme sektářstvím. Jirko, než přejdu k další zajímavé zprávě, co říkáš na to, že univerzity ohodnocují nebo rozdávají takovýhle diplomy, tituly lidem, jako je tedy tou určitou nemocí postižená Greta Thunbergová? Tak ono jako všeobecně samozřejmě rozdávat tituly bez vzdělání, tak jako logicky si odporuje a asi by to tak úplně nemělo fungovat. Jo? To, že nějaká dekadentní univerzita to takhle jako dělá, mě v podstatě v dnešní době ani nepřekvapuje. Jo? Co je teda špatný, tak já jsem měl teda za to, že teologie je od slova jako bohosloví, tudíž je to nějaká nauka o Bohu, o bozích a tak dále. Nemyslím si, že úplně klimatické změny k tomu nějakým způsobem patří, protože teologie pak, že funguje na bázi toho, že Bůh existuje, no tak nevím, co by tam dělala Greta. Tak snad jako Bůh asi Greta nebude, ani jako její jeho posel, nebo jo, nevím, nějaký nový asi mesiá. Já bych řekl, že tady se pronevěřili absolutně jakoby vůbec tomu svýmu učení. Jo, oni teda věří Boha, OK, já to jako respektuju, jo, tak ale jako za co jí dávají teda čestnej doktorát, jako za to, že mluví o Bohu. Jo, já jsem si teda nevšiml, tak jo, rozumíš, jo, já v tom jakoby nevidím absolutně žádnou logiku, takže pro mě je to prostě nějaký PR týhletý univerzity, tak aby se stala jakože populární, aby mohli říct, ty jo, tato univerzita, už nevím ani, jak se jmenuje teda, mimochodem, jo, bude na špičce, jako je Harvard, jo, prostě Cambridge, jo, a takový ty, jo, nebo Univerzita Karlova, že jo, jo, prostě takový ty honosní názvy, tak se chce asi díky Gréce přiřadit do nějakých top univerzit. Což bohužel v dnešní dekadentní době asi je i pro ně správným krokem. Jo, že opravdu jakoby tu popularitu opravdu ta univerzita získá. A to jenom díky tomu, že tuhle tu postiženou holčinu chudáka prostě ocení nějakým doktorátem. Jo. Bez jakýhokoliv vzdělání, bez jakýkoliv stopy, kterou by za sebou zanechala. Jo, spíš bych očekával, že tam třeba pozvou, že jo, řeporýskýho starostu, jo, nebo Svetr Pekarovou, že jo, to můžou taky ocenit rovnou tady těma doktorátama. Jako tam v podstatě jakoby můžou si vyzobat exoty vlastně z celého světa a všem dá doktorát a nic se prostě jakoby nezmění, že jo, nemá to žádný smysl. Tak, je to přesně, jak ty říkáš, já jenom poslední takovou myšlenku k tomu. Samozřejmě, že my teď vidíme, že tím klimatickým fanatismem, tím šílenstvím, tak jsou ovlivňováni mladí a už i děti, dokonce i na školách.
protože ty ideologie je potřeba do té mladé generace prostě protlačit a že tohleto je pro ty mladý v podstatě takovej impuls k tomu, že je, tak já když budu demonstrovat, já když budu chodit tady bojovat za klima, tak taky dostanu někde nějaký ocenění nebo dostanu se někam vejš, něčeho dosáhnu. Může to tak být, já si myslím, že nejsem daleko od pravdy. Ale pozor, teď tady máme vážnější věc, která se děje v Berlíně. Já, pokud jste poslouchali středeční zprávy Geopolitan, tak já jsem tam zmínil referendum, které teď bude probíhat v Berlíně. Je to referendum týkající se nových závazků, ekologických závazků pouze pro Berlín. Berlín je naprosto neuvěřitelně pod vlivem těchto neomarxistů a podle toho to tam také tak vypadá. Slíbil jsem vám, že vám k tomuhle tomu referendu něco povím a tady je tedy můj příspěvek. Cíle v oblasti ochrany klimatu pro rok 2045 se mají stát závazky v oblasti ochrany klimatu pro rok 2030. Jen proč 2045? Protože Němci strašně pospíchají a ty klimatické cíle, které měly vytyčeny do roku 2050, tak je snížili tedy tou dobou na rok 2045, tedy o 5 let dříve. No a v neděli, tedy pozítří, se koná právě v Berlíně referendum. Nespočet odborníků, vědců a i novinářů mainstreamu varují. Referendum o klimatu v Berlíně může uvrhnout město, a pozor, Berlín je i spolková země, a jeho občany do vážné nákladové krize a učinit je právně vydíratelnými. Klimatické závazky, které mají být splněny do roku 2030, jsou naprosto utopické. V neděli se tedy v Berlíně koná referendum do takzvaného nebo o takzvané ochraně klimatu 2030. Klimatické spolky, které se spojily do aliance s názvem Klima Neustart a toto referendum vyhlásili, požadují, aby byly klimatické cíle berlínského senátu posunuty z roku 2045 na rok 2030. Berlínská průmyslová a obchodní komora se zkratkou IHK považuje tyto předčasné cíle za nereálné. Informoval o tom například mainstreamový Berliner Zeitung. V dalším mainstreamovém listu Neue Zürcher Zeitung, což jsou švýcarské noviny, jsou tyto cíle označeny za iluzorní. No a dokonce i vědci považují nové cíle za nedosažitelné, informoval o tom mainstreamový Tagesspiegel. V případě nutné renovace budov je zcela nevyřešena otázka rozdělení nákladů a zátěže i pro nájemníky. To například vysvětlil Fritz Roiswig, vědec z Postupimského institutu pro výzkum dopadů klimatu, který pracoval na studiích o klimatické neutralitě Berlína. Z cílu ochrany klimatu pro rok 2045 se mají stát, a nyní pozor, to je důležité, závazky ochrany klimatu pro rok 2030. Co to znamená? Povíme si za chviličku. Referendum mimo jiné předpokládá revizi ustanovení o klimatických cílech. V této nové verzi se nezávazné cíle, a teď se dostávám k tomu nejdůležitějšímu, nyní stanou závazky v oblasti ochrany klimatu, které lze právně vymáhat. A vypadají například takto. Paragraf 3 odstavec 1. Ve spolkové zemi Berlín má být celková suma emisí oxidu uhličitého snížena do roku 2025
nejméně o 70% a do roku 2030 nejméně o 95% ve srovnání s celkovou sumou emisí oxidu uhličitého v roce 90. V Berlíně se má celková suma emisí oxidu uhličitého snížit do roku 2025 nejméně o 70% a do roku 2030 nejméně o 95% ve srovnání s celkovou sumou emisí v roce 90. No a Gunnar Schuppelius v Berliner Zeitung upozorňuje, že splnění těchto cílů je mimo realitu. Bylo by třeba restrukturalizovat celé zásobování energií a většina automobilové, kamionové dopravy by byla absolutně znemožněna. Pokud jako Schuppelius vypočítává, 98% soukromé dopravy tvoří spalovací motory, které produkují CO2 a nemohou tyto emise snížit o 95%. Co to tedy znamená v praxi? V praxi to znamená absolutní zákaz vozidel se spalovacími motory po celém Berlíně. A to samozřejmě s tou platností v rozmezí těch let, které jsem vám uváděl. Navíc teplo, světlo, zdravotnictví, průmysl, zemědělství a doprava jsou z velké části závislé na energii ze spalovacích procesů. Radikální snížení do roku 2030 bude mít obrovské důsledky. Schuppelius proto důrazně doporučuje všem Berlíňanům, aby v referendum v neděli hlasovali ne. No a pro Bild TV vysvětlil, že klimatické hnutí je klimatickým hnutím pouze povrchně. Ve skutečnosti je radikálně marxistické. A tady se dostávám k tomu, o čem jsem hovořil v úvodu. Už i mainstream začíná používat tato slova. Takže proč vám říkám o referendum v Berlíně? Protože my víme, všichni to víme, že jakmile nějaký takovýhle nápad se objeví v Německu, tak okamžitě, už ne se s půlročním zpožděním nebo s měsíčním zpožděním, ale okamžitě, potom skočí čeští politici. A teď si vemte, že pokud toto referendum teď v neděli projde, tak co se stane v Praze? Například, nebo v Brně, Olomouci, Ostravě. Stane se to, že někdo přijde s takovýmto nápadem vyhlásit taky takovéto referendum, nebo i bez referenda, že začne uplatňovat vlastně tyhle ty kroky k tomu takzvanému snížení oxidu uhličitého. A my najednou zjistíme, že jsou nám naše auta k ničemu, protože se s nimi jednoduše do velkých měst už nedostaneme. Pozor, je to obrovská, ale obrovský riziko a samozřejmě, protože čeští političtí zástupci vládní, provládní, chtějí být papežtější než papež, tak já se obávám i v souvislosti s děním v České republice toho, co toto referendum, nebo výsledku tohoto referenda. Takže z toho důvodu jsem vás chtěl s tímto obeznámit. A teď ještě jedna věc. Já jsem tam zmínil to uskupení, které sdružuje ty klimatické samozřejmě spolky a neziskovky. Je to Aliance Klima Neustart. A teď dobrý pozor. Všechny tyhle neziskovky, včetně tyhle aliance, sponzorují solární baroni, sponzorují to korporáty, které v podstatě lobbystické skupiny, ať jsme přesní, za větrnou energii a na tu kampaň k tomuto referendu, kde po celém Berlíně visí zelené
plakáty, ale pozor, i takové ty velké, takový ty velikánský plakáty, jak bývaly i u nás u dálnic, tak ty jsou právě, nebo nejen ty, ale celá ta kampaně je jimi financována. A teď se podržte. Tato kampaň na toto referendum tak stála víc peněz, než stály kampaně všech politických stran dohromady při posledních volbách. Tolik peněz tam americké, upozorňuji pouze americké lobbystické skupiny nasypaly. Takže to jen pro doplnění. Tak, Jirko, určitě ti dám prostor, jestli bys to chtěl okomentovat. No, já bych to chtěl okomentovat hlavně tak, že já si myslím, že by to bylo jakoby porušením zákona. A referendum v podstatě, který by mělo porušovat zákon, tak by prostě platit nemělo. Tudíž, jestli někdo bude pak omezený, jo, někdo bude mít jako z toho újmu, z tohohle referenda, tak až dopadne, jak dopadne, tak stejně by to měl napadnout u soudu. Jo, je to v podstatě jako kdybychom my si vyhlásili referendum, že každou neděli budeme na náměstí dělat popravu. Jo, já myslím, že 90% lidí by hlasovalo, jako proč ne, že jo, více v neděli podívat na popravu. Jo, když se nebude chtít, no tak si zapnou televizi, že jo. Jo, ale jako v zásadě tohleto referendum by mělo být jako od počátku podle mě neplatný. Jo, nebo takhle, je to moje přání, jo, je to prostě něco, co já si myslím a vidím střízlivýma očima, jo, samozřejmě, že tihleti zaslepený lidi, kteří jsou schopní se lepit na asfalt, jo, a blokovat dopravu sanitkám, hasičům, nebo obsadit uhelnou elektrárnu, jo, a snažit se jí vyřadit, což by vedlo samozřejmě k obrovským škodám, nehledě na to, že by to mohlo stát spoustu lidí i život. Jo, tak co na to říct, jo? Oni tohleto jakoby nevnímají. Oni nedokážou pochopit, že na planetě, nebo v zemi, nebo ve městě, nebo ve vesnici, to je jedno, nežijou sami. Jo, a to je ten jejich hlavní problém. Oni prostě jsou solisti, oni mají nějakou svoji vizi, prostě nebudou tady jezdit kamiony a tím to hasne, nebudou jezdit nákladňáky, stejně tak, jako mají vizi, že nebudou jezdit auta na spalovací motory. Samozřejmě, že se trochu cukají, protože, jak všichni víme, je to mimo realitu. Ale oni už vymýšlí další kroky, jak by přesto zakázali auta se spalovacími motory. To znamená, ano, spalovací motory jo, ale už to uděláme tak, že to budou jenom ty ekologicky udržitelné pohonné hmoty. Jo? Takže když bychom se podívali, co to je, tak třeba je to výroba vodíku z elektrolýzy, z elektřiny. Jo? Je to výroba nafty, jo? Díky elektřině a dalším vstupům. Jo? Ale tady se nebavíme o litru nafty za 37 korun, nebo za 40, nebo za 50. Tady se bavíme o litru nafty třeba za 100, za 200 korun, což je automaticky likvidační. Jo, to není možná, to není hypotéza. To prostě je fakt, že opravdu tato výroba je enormně drahá, stejně tak jako vodík. Protože pokud by to tak nebylo, tak už dávno tady jezdíme jenom na vodíku. Jo? Hmm. Ale to střetnutí těchto zaslepenců a bláznů, sektářů, jo, prostě týhle mafie, pak střetnutí s realitou, tak je trošku jako začíná brzdit. Jo? Hmm. Že pak vlastně ve finále zjistí, že by nadělali víc škody než užitku, tak hledají další cestu. Hmm. Horší je, že oni nehledají chytřejší, rozumnější cestu, ale ještě větší debilitu, když to řeknu tak, jak to je. No, proto my se postáváme do čím dál tím větších extrémů a absolutně jako normální lidi nedokážou to pochopit. Jo? Nedokážou si to ani představit. To, co oni
prostě jsou schopný vymyslet v těch nemocných mozcích. Mm-hmm. Tak já jsem ukazoval lidem na Facebooku, už je to pár měsíců dozadu, jak tam teďkon staví ty sloupky železobetonový, kterými přehrazují ulice, aby tam nemohli projíždět auta, je to tam jenom pro kola a tak dále. Já vám řeknu jednu věc. Mně k tomuhle tomu donutila ještě skutečnost, že my máme novýho ministra pro životní prostředí, Hladíka, který samozřejmě zaprvé řekl úplný nesmysl, úplnou blbost, že Česká republika by snad měla být největším znečišťovatelem ovzduší v celé Evropě. A potom teda přichází s dalšíma úplně absurdníma a absurdistickýma nápadama. Já myslím, že to nemá smysl tady moc jako rozebírat. Nicméně pokud my máme na ministerstvu takového člověka, tak to propojení mezi Českou republikou a Německem je samozřejmě jasně daný. A já se skutečně obávám, že oni tyhle ty naprostý psychopatický nesmysle budou tady dřív nebo později prostě prosazovat taktéž. A já bych předtím tedy hodně varoval. Když byl náš pan prezident, já jsem dostal vynadáno, že říkám náš pan prezident, protože to není můj prezident, no můj prezident Petr Pavel taky není, tak já budu říkat jejich prezident, když jejich prezident, tedy Petr Pavel, byl na návštěvě u Scholze, u německého kancléře, tak se tam bavili o energetice a samozřejmě Scholz prohlásil, že s energetikou České republice pomůže a že nenechá Českou republiku energeticky padnout. No, já se tomuhle tomu tedy opravdu musím hodně smát, protože pokud se týká dodávek energií, řekněme ropy, plynu, pohonných hmot a tak dále, tak my můžeme samozřejmě využít i jiné cesty než to Německo. To za prvé, ale za druhé mně to přijde úplně absurdní, když Němci páchají dál a dál energetickou sebevraždu a v podstatě my tady máme alespoň ty jaderné elektrárny a máme nadbytek energie, tak že nám tady bude obrovský Německo, který v podstatě energeticky úplně padá dolů, jako zajišťovat, aby jsme energeticky nepadli. Jo. Já jsem se tomu teda musel opravdu hrozně smát, protože tohle to už je absurdita non plus ultra. Jo. A samozřejmě, že tam bychom se mohli bavit taky o Lipské burze a těchto z těch dalších podvodech, to teď necháme stranou. Jirko, ještě jednu věc mi řekni. ČES teďkon vydělal, já nevím, kolik to bylo, 100 miliard? Ne, 80. 80 miliard vydělal ČES, jo. Hrozně si nad tím tedy pochvaloval to Fiala, celý ten jejich pětislepenec, místo aby lidem tady tedy dali energie za prostě normální příznivou levnou cenu, přímo úměrnou tedy těm, řekněme, nákladům a tomuhle s tímhle s tím záležitostem, tak nechali ČES vydělat těhle z těch 100 miliard. Kam ty peníze potečou? Tak, v první řadě je potřeba si říct, že je to skupina ČES. Ano. Jo, to znamená, že ČES není prostě jedna firma, jo, ale je ČES výroba, ČES distribuce a tak dále a tak dále. Takže skupina ČES vytvořila tady ten balíček. Některá víc, některá je ztrátová, některá se drží jakoby k nule, ale třeba ten ČES, jakoby řekl,
ten prodej, tak musel vydělat daleko víc, jo, než jako všechny ostatní, který jakoby tou svojí ztrátou snížili ten zisk. Ale to je jenom tak jako na okraj. Jo. A vem si, že předchozí roky, tak to bylo plus minus 10 miliard. Jo. ČES prostě není ztrátovej, nemůže být ztrátovej. Jo, logicky být nemůže. A teď díky vlastně tomu navýšení cen a tak dále, tak vydělal o 70 miliard víc. Jo, takže má nějakých těch 80 miliard do plusu. Tak, a proč si Fiala mastí ruce? No tak to je naprosto jasný, protože ČES je zrovna firma, na kterou byla uvalena ta válečná daň, ta sektorová. Jo, já teď nevím úplně v jakým počtu prostě, to je jako v jakém čísle, jestli 40% nebo něco takového. Takže oni z těch 70 miliard, který je rozdíl mezi těma 10 a 80, tak na dani schrábne stát, jo, takže a zbytek v podstatě, tak vzhledem tomu, že z 90% ho stát i vlastní, ten ČES, tak schrábne jakoby většinu, jo, takže jediný, co po zdanění v podstatě pustí někam jinam, což jsou třeba německé firmy převážně, který vlastní tu desetinu ČESu, jo, plus nějaký ten Tkáč a podobný lidi, tak on jenom odezdá vlastně nějakou desetinu, jo, po zdanění. Zbytek skrábne stát. Takže já si myslím, že stát si přijde na nějakých takových asi 40 miliard, jo, minimálně 40 miliard, jenom právě takhle z těch výnosů ČESu. K tomu v podstatě schrábli od důchodců, jo, dalších 20 miliard, jo, a takhle oni začali sbírat peníze od lidí, jo, a z lidí, aby jako dál distribuovali mezi sebe nebo na Ukrajinu nebo na nějaký jiný jako jejich, z jejich pohledu bohulibý činnosti, jo, takže proto Fiala má jakoby radost, že jo, nebo ta vůbec ta vládní sebranka, jo. Když už seš u té pomoci pro Ukrajinu, tak já jsem měl taky ve zpravodajství ve středu zprávu o tom, že Evropská unie uvolnila další nehorázné sumy finanční, ale pozor, jako půjčku. Jo, takže Evropská unie teď bude půjčovat několik miliard dalších Ukrajině, a to na obnovu. Jo, ono to ještě, on vlastně ten konflikt ještě neskončil a už posílají Ukrajině peníze na obnovu. Mně to přijde takový trošku nelogický. Jo, možná nám to někdo z posluchačů vysvětlí v druhé části pořadu. Dále mě potom překvapila zpráva CNN Prima News, že vojenská pomoc se na Ukrajině rozkrádá a pak se přeprodává, rozprodává různě. Takže, to nesmíš ale říkat, že jo? Takže no, to se ale nesmí říkat, takže to jste, vážení a milí posluchači, neslyšeli. Ale Jirko, jedna otázka, jo, ta je pro mě zásadní. Když tedy se teďkon hrnou takovýhle obrovský peníze, zůstanu v České republice, na Ukrajinu, jo, čistě ekonomicky, s tím odůvodněním, a zaznívá to často i z České televize, že jsou to investice, ze kterých bude mít potom výdělky a prospěch i Česká republika. Mm-hmm. Jak to má obyčejný člověk vlastně pochopit a jak tomu má rozumět, když za A, jak jsem říkal, tak ten vojenský konflikt tam pokračuje a v podstatě je to čím dál tím horší.
A za druhé, v podstatě já si pokládám otázku, jaká území tam budou vlastně zabraná nebo nezabraná, nebo jak dopadne ta územní celistvost nebo nedopadne, tak jestli se taky někdo z vlády zabývá tím, že by vlastně ty takzvané investice potom nespadly do rukou přímo Ruska. Takhle, jako v první řadě já mám strašně velký strach, že tenhle ten konflikt se bude táhnout prostě roky, desetiletí a tak dále, že tohle není prostě otázka nějaký v uvozovkách krátkodobý investice, tak jak si představujou tyhle cvoci, jo? Že prostě napumpujou do Ukrajiny peníze a za rok, za dva se jim to vrátí a ještě něco navíc. Jo? To je samozřejmě nesmysl, to takhle nefunguje a neexistovalo nikdy. Jo? Když si srovnáme třeba druhou světovou válku, Německo, že jo? V roce 45 nezůstal kámen na kameni. To byla jakoby zajímavá investice pro třeba Ameriku, že jo, jo, která se díky tomu živila až snad do milénia, kdy v podstatě jakoby Německo prostě splácelo ten Marshallův plán a tak dále. Jo, splácí vlastně možná ještě doteďka nějaký reparace, jo, vůči některým státům a tak dále za škody, který způsobilo. Jo, ale za A, tady není strana, která prohrála, jo, Rusko nebo Ukrajina, zatím nikdo z nich prostě neprohrál, kdo by eventuálně platil škody té války, to je první věc. A druhá věc je ta, že když si srovnáme Německo a Ukrajinu, tak se bavíme úplně o jiný dimenzi. Jo, to je úplně jiný svět, je úplně něco jiného investovat do středu Evropy, do prostě obrovského státu, jo, s velkým průmyslovým a tak dále lidským potenciálem. A pak to srovnáme vlastně s Ukrajinou, která tady je desítky let, jo, od vlastně konce druhé světové války, je v míru. A musíme se jakoby říct, kam se ta Ukrajina od roku 45 do třeba 90 nebo do roku 2000, kam se jako pohnula bez války, bez ničeho, jo? Obilnice Evropy, elektrárny, veškerou infrastrukturu, všechno tam měli, jo? A na jakou životní úroveň oni se dostali? Že tam mají splachovací záchod? Nebo, jo, jako... Jo, rozumíme, jo. Tady se bavíme opravdu úplně o jiném světě. A já si myslím, že tato investice, ať je jaká chce, nebo ať si myslí, jak dopadne, tak já si myslím, že je v podstatě jako nevratná půjčka. Mm-hmm. Jo, to prostě je potřeba si říct, jo, kterou bude garantovat kdo? Jako Evropská unie, nebo Čechy, nebo kdo to bude teda jako splácet, jo? A jsme schopní Ukrajinu postavit na nohy? Já si myslím, že ano. Ale má to svoje ale. Bude to stát peníze. A jejich návratnost já teda nevidím. Jo? Ani v horizontu 100 let. Jo? Prostě je to tak. Jako, nemyslím si, že to je prostě vhodná investice. Dobře. To je jako celý. Jirko, díky moc za tenhle ten tvůj komentář k tomu. Vážení a milí posluchači, 608 065 958 je číslo do studia. My si teď dáme 15-minutovou přestávku a po ní se budeme těšit na vaše dotazy, názory a informace, jak SMS-kovou formou, tak i formou telefonátu naslyšenou. Jirko, za 15 minut. Určitě. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám u dnešního vysílání. Vítám stejně tak i Jirku Froňka. Jirko, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Tak, výborně. Telefonní číslo 608 065 958. Telefon je připraven pro vás, můžete posílat SMSky a volat nám do studia, budeme se na vás, nebo ne, budeme, ale těšíme se na vás. Tak. Já si jenom vezmu, prosím tě, na maličký moment slovo. Já jsem totiž jako v té díru, řekněme, sarkazmu, tak jsem se dopustil jakýho faulu, jo.
což mě teda mrzí, protože je to takový neobjektivní, ale chtěl jsem říct, že v podstatě jakoby Ukrajina má taky svoje metropole. Taky prostě tam jsou prostě města, jo, ze všem všudy a tak dále. Ale myslel jsem to tak, že vlastně Ukrajina se neodprostila od toho starého světa, kde vlastně vládnou oligarchové, a je potřeba se taky podívat na ten stát jako celek, jo, jak se daří obyčejným lidem, řekněme na tom dně, jo, a výsledek je takový, že v podstatě spousta z Ukrajinců lítá všude po západní Evropě jenom kvůli tomu, aby mohla na dálku uživit rodinu a tak dále, jo, zajistit si nějaký jako standard životní, takže jo, nemyslel jsem to nějak jako úplně, že Ukrajina je jako na dně, taky má svoje samozřejmě zajímavé a dobré místa a bohatství, ale není to jako obraz jako celku, a při srovnání životní úrovně Německa a životní úrovně na Ukrajině, tak je tam vidět prostě diametrální rozdíl. Jo, to je prostě všechno. Dobře. Tak volá nám pan poslucháč Tomáš z Vysočiny, tak já přijmu jeho hovor. Tomáši, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Halo, halo, slyšíme se? Halo, halo. Tak tady nám to nějak nefungovalo. Já zkusím Tomášovi zavolat zpátky. Halo, halo, slyšíme tak, se? Tomáši, dobrý večer, zdravím vás. Nějak jsme se neslyšeli, tak vám volám zpátky. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, já jsem chtěl vypnout rádio, tak jsem to nějak, asi nějak vypnul. Asi nevadí. Dobrý večer, já chci reagovat na to, jak jste říkali ohledně těch skleníkových plynů a těch paliv. Tak já jsem se dozvěděl takový pikantnosti trošičku. Tak jak jste říkali ohledně těch domů a tak dále, vytápění a to, tak jsem se dozvěděl o tom, že je v plánu vlastně, to bylo ohledně spalovacích motorů, tak ještě abych se vrátil k tomu, a syntetické paliva ne k domům, ale k autům. Že oni už to mají trošičku vymyšlený na to, tím způsobem, že by mohli přežít ty auta ty rok 2035, ano. Tím, že budou jezdit na syntetická paliva. A to už jsem, a tím pádem já už jsem to trošičku si dal dohromady věci, které oni říkají, a já jsem si dal ty věci do souvislosti. Oni to přímo neřekli, ale teď řekl to trošičku pan europoslanec za ODS, ten měl teď mi vypadnul jméno, tak ten dneska byl v televizi a ten říkal tím způsobem, že vlastně ty syntetická paliva se budou vyrábět z elektřiny tím, že se bude pohlcovat CO2, že už jsou asi dva projekty někde v horách a ještě v jedné lokalitě, a že vlastně se bude využívat elektrická energie s tím, že se bude vlastně přeměnovat to CO2 na syntetická paliva. A dodal tím, a on to ještě dodal takovým způsobem, že vlastně, když pojedou solární panely a nebude to kam dávat, tak vlastně se budou vyrábět, tak se budou dávat do toho syntetický paliv. Ale ještě to bylo ještě víc umocněné, protože když jsou solární panely nesvítí, třeba když zajde mrak, tak musí být zálohovaný nějakým zdrojem, jako je třeba uhelka nebo atomovka. Ano, ano. A vlastně by se vlastně mohlo stát ta situace, že vlastně když bude svítit ten slunce, tak se nebudou moc odstavit sluneční elektrárny, protože atomové elektrárny se taky nebudou moc odstavit rychle, tak se vlastně bude muset vyrábět i z těch atomových elektráren to syntetické palivo, i vlastně z těch uhelek, protože oni budou vlastně nastartovaný a nebudou se moc hnedka vypnout, když to slunce vyjde. Takže třeba krátkodobě se to vlastně, to syntetické palivo, to nepřímo řek, že se vlastně bude moct vyrábět i z těch uhelek.
si mi rozumíte, což je úplně neskutečná věc. A tam nakonec tam dodal, v průběhu toho hovoru prodal, že to je teďkom teda syntetické palivo, má šíleně drahý jsou, je to kolem, že vychází litr na 7 euro, ale výhledy jsou až na 2 eura, což by teda bylo 60 korun, 50 a 60 korun, což už nám zkusili, to, že? Když by to spadlo na 2 eura, tak už jsme takový ceny skoro tedy měli, paliv, a už nám to trošičku od to. No a další věc, ještě jsem zjistil o těch na domy, na těch emisních povolenek, že vlastně ty emisní povolenky se budou účtovat dodavatelem. A bude to emisní povolenka, že vlastně si udělá analýzu ten prodejce toho paliva fosilního, kolik z té tuny toho paliva se vyprodukuje CO2, z toho se vypočte ta emisní povolenka a ta emisní povolenka z tuny CO2 se připočte k tomu palivu. A ještě tam dali, že bude strop 45 euro na tunu. Mm-hmm. A takže to jsem takový zjistil, takový pikantnosti, že no a ještě teda ohledně dřeva že a biomasy, že snad se to týkat nebude, ty emisní povolenky, že ten, kdo má doma krbovou vložku a kotel na biomasu, peletky a spol, takže tam by snad emisní povolenky zatím teda Evropské unie snad nepřistane. Tomáši, mě jenom tak nějak uniklo, nebo já jsem potom teda nepátral, tyhle ty syntetický ekologický paliva, má to jako nahradit benzín a diesel a nějak se to vyrábí a má to ale mít stejný nějak vlastnosti a být to tím nahrazený, nebo je to něco úplně novýho, já to nějak nechápu. No já to přesně taky úplně nechápu, ale co jsem to tak vystudoval, tak se s tím zaobírají s těma syntetickýma palivama hlavně ty automobilky prémiový, jako je Porsche a takový, že tam nevadí, že to bude stát trošičku víc peněz a aby mohli zachovat tu komfort, ten komfort, že to auto, když má nějakou spotřebu, tak aby vůbec někam dojelo a výkon, si já osobně myslím, takže to preferuji a že by to snad, co jsem tak nějak vysondoval, že by to mělo být opravdu plně hodnotný syntetický palivo, jak náhrada buď nafty nebo benzínu, ale asi do upraveného motoru nějakým způsobem. Ale bude to furt klasický upravený spalovací motor. A tím pádem oni vlastně udělají z toho spalovacího motoru, udělají vlastně bezemisní spalovací motor. Takže vlastně oni pochytají COčko, vlastně všechno, vyrobějí to přes elektřinu, údajně přes sluníčko, ale vlastně se tam může dostávat ta elektřina z těch uhelek atomovek v době, kdy vlastně bude přebytek kvůli slunci, protože slunce se nebude moc vypnout, i když třeba ty lidi, kteří mají dneska na střechách panely, tak vlastně můžou potom být v budoucnu, teďkom to mají, teďkom ne, ale v budoucnu jim ten odběr řeknou, že ne, že si to mají nechat doma. Jo, že mají mít doma úložiště, že ty přebytky, přetoky nebude chtít ta síť. Ale zatím ty přetoky, zatím to je kam dávat do sítě. Ale co bude v budoucnu, to nevím. Každopádně dneska jsem slyšel v ČT, asi myslím, že to bylo 24, informaci, že vlastně developeři už nechtějí stavět průmysl, ale zase chtějí investovat do solárních polí a ještě to navíc, ani to nekupují tu půdu, ten pozemek, jenom to dávají, berou si to do nájmu, takže lidi jim dají do nájmu asi za pár šupů na tenhle pozemek, protože se nebude stavět, průmysl se nebude stavět, průmyslová výstavba není takový trendu. No a oni tam vystavějí solární panely a s tím, že to po 30 letech dají do původního stavu. Ornice jim zůstane, všechno těm lidem zůstane tam na místě, akorát prostě tam bude 30 let blokovaný to místo solárníma panelama. Co nevím, co udělá teda s pozemkama, když vlastně se
ty pozemky vlastně zastaví. Uh-huh. Nevím, co, uh-huh. jestli to bude nebo nebude, ale to bylo teď dneska, myslím, že v zprávách. Tomáši, mám na vás dotaz a je to dotaz i na Jirku Froňka. Co říkáte na to, že jak německá, tak i česká vláda, ale protože já sleduju to dění v Německu, jak to vztahuju spíš na tu německou, teďkon slavnostně prohlašuje v médiích, jak se podařilo ušetřit vlastně přes tuhletu zimu energii a jak se hlavně teda zejména plyn, jak se podařilo ušetřit. Ale oni už neříkají, že se to v podstatě podařilo ušetřit tím způsobem, že ten velký těžký průmysl, nebo ten velký průmysl, který toho plynu spotřebovával nejvíc, tak z velké části vlastně skončil nebo se přestěhoval do zahraničí. Já si může odpovědět. Povídejte. Já myslím, pan Froňek, že odpoví napřed. Jo, tak Jirko? Jo, klidně. Jako samozřejmě něco se přesunulo do zahraničí, ale já si myslím, že velice dobře kvete jakoby ten černý trh dál s těma surovinama, které byly potřebné, akorát se k nám vrací Já nemám zkušenosti s průmyslem, to nemám zkušenosti, ale akorát z vlastní zkušenosti, že ta nižší spotřeba mohla být způsobena tím, že lidi strašně šetří. Že aspoň z mýho způsobu vytápění vlastně topím víc dřevem jak plynem. A takže vlastně, když to vezmu, že takhle lidi topili, protože měli šílené ceny za plyn a že přišli na tuhý paliva anebo netopili by nic a byla mírná zima, tak si myslím, že v tomhletom hledisku i v průmyslu došlo ke snížení té spotřeby, protože když máte zimu minus 20, tak přeci jenom, když máte ty kotle, tak pro průmysl musíte víc vytápět. I když ta technologie je, jo, že hovoříváme, já nevím, i tu pec, tak když vidím ty pece v Indii, v jakým jsou v stavu, že oni tam mají vlastně chodí pořád sličku, tak i ta pec vlastně chladne okolo rychlejc, když je minus 20, než když oni mají plus 20 nebo plus 5, že tam chodí normálně v tomhle hábitu, jenom v takovým lehkým, co mám, vidím ty záběry, takže tam si myslím, že to byla hodně velká úspora energií tím, že vlastně nebyla vůbec žádná zima. Mm-hmm. To si myslím já. Dobře. Tomáši, díky moc za váš vstup, taky. Za vaše poznatky a budeme se těšit, že nám příště zase zavoláte. Taky, děkuji, jak ne. Mějte se hezky, naslyšenou. Tak, já jenom doplním ještě pana posluchače Tomáše. Nevím tedy, jak to bylo v České republice, ale v Německu obyčejní lidé nebo občané, ať jsem přesnější, neušetřili ani procento energie. Všichni topili a používali energii tak, jak v předchozích letech. Nikdo tam energii nešetřil. Na druhou stranu 25% průmyslu závislého na energiích, hlavně na plynu, přesunulo svou výrobu do zahraničí, některé z nich zkrachovaly. Takže tímto způsobem se v Německu ušetřila energie. Tak, Jirko, chceš k tomu ještě něco dodat? No, určitě, vy jste se bavili o těch syntetických palivách, tak ano. Samozřejmě ano, dokážou nahradit jako v vozovkách plnohodnotně, takže můžeš natankovat syntetické palivo a jezdit. Jo? Horší je, že se vyrábí pomocí teda CO2 a vodíku, což bohužel jakoby, nebo možná naráží nebo boří jednu konspirační teorii, kdy vlastně Evropská unie už na začátku konfliktu počítá s Ukrajinou jako s vodíkovou farmou, jako velmocí. Ano, ano. S tím, že místo polí, tak tam budou pěstovat fotovoltaiky, ty budou vyrábět tu elektřinu a zároveň budou vyrábět i samozřejmě ne ty fotovoltaiky, ale těch fotovoltaik budou vyrábět i vodík a může se stát z Ukrajiny v podstatě jakoby petrovelmoc, která by eventuálně mohla Evropu zásobovat. Jo? Prostě stane se Ukrajina dojnou krávou, jo? Ale to je všechno hudba budoucnosti.
Druhá věc je ta, že ta výroba je několika násobně prostě složitější, dražší, kort při cenách elektřiny a tak dále. Jo, zatím tohle je prostě nějaký plán jako v plenkách, možná není ani na světě ještě. A další věc, o čem jste se bavili, tak to jsou ty ekologické odpustky, takzvaný. Ano. Já chápu, že dodavatel energie to dokáže vypočítat, protože je platí. Jo, takže on, aby nezdražil jakoby tu energii jako takovou, tak té ceně připočítá ten podíl na těch odpustkách, takže zákazník vlastně zaplatí dvakrát, třikrát víc za odběr, ale má furt stejnou cenu energii. Jo? Takže on to akorát ty svoje náklady na tyhle ekoodpustky tak přesune na zákazníka koncovýho, takže tento odskáče s plnou parádou. Dobře, tak máme tady další telefon. A nějak to nejde, nějak ten telefon, návrat k pohovoru. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Pepa ze severu, ahoj Zendo. Ahoj, Pepo. Zdravím kolegu. Zdravím. Pochválit za pořád, ale vynechali jsme takovýto ekonomický. Teď mi to úplně zase vypadlo, takže se zase vrátím k té první, k druhé otázce. Na mezinárodní zatykač na Vladimíra Putina. Mě taky zajímalo vaše zhodnocení tohoto... odkud to šlo? OSN? Nebo odkud to šlo? Si poraďte. Myslím, že OSN, ne? Myslím, nevím přesně od koho to šlo, ale ono je to úplně jedno, protože to šlo od západu. Je, no. A právě na, ještě na tu ekonomiku, teď mi to zase cvaklo, že taky média mlčí o tom, že vlastně po světě prej 173 bank krachlo. Je tam i naše Česká národní banka mezi nima. Aha, tak to jsem nezaregistroval, nevím, možná Jirka, ale no, já teda no, ne. Byla tam na tom seznamu, takže Česká národní banka i Slovensko, všechny vlastně tyhle ty země, kteří jsou pod Rothschildama. Jo, takže a vidíte, že v médiích ani slůvko. Ani slůvko. Jo, takže teď můžeme očekávat opravdu z toho jara to nejhorší, jo, protože tam už ta kobyla už nemá ani kam kopat kolem sebe a bude to takový složitý období teďko, no. Tak se hlavně držme, teď je potřeba právě být silní a držet a pospolu a jako národ hlavně náš, ale je potřeba už i v tom mezinárodním měřítku, hlavně jako Evropa, se spojovat a důvěřovat prostě hlavně svým. Určitě. Svým vlasteneckým srdcem, protože každý národ se může cítit vlastencem, pokud je mu to umožněno. Ale dneska je nám to všechno pošlapáváno od mateřské školky. Ano. Když Istanbulská úmluva, všechno ty to vzdenko máš nastudovaný přeci. Takže víme, pak to už dneska začíná odvoláním pana Ševčíka, že jo, studenti nějaký 16-letý tam mohou vykřikovat, že chtějí, jo. Přitom je to tak až bizarní, až to je bizár, tohle co se děje. A lidi na to koukají a nic se neděje. A ještě se hádají, jestli mají pravdu nebo nemají pravdu. No já ti, opravdu... Já potom vysvětlím, proč tomu tak je. Je to bizár, Zdenku. Nebudu zdržovat, určitě chtějí i posluchači Svobodného rádia a taky další se dovolat, tím je zdravím. A přeju jim hlavně pevné nervy, hodně zdraví a nám všem vůli a naději.
Přesně dobrou noc. Tak. Děkujeme moc za zavolání. Dobrou noc, díky. Dobrý večer. Tak, Jirko, nezapomeň, prosím. Mně to nešlo. Mně to nešlo se vůbec jako nějak do toho vstoupit. No. Jo, je to samozřejmě Mezinárodní trestní soud v Hágu, který vydal jakoby zatykač na Putina. Přímo on, jo? Přímo on to inicioval. A ještě na nějakou paní, teď nevím, nechci prostě hádat, jo, prostě nějakou ještě ženskou. V soukolí Putina, tak vlastně vydal jakoby zatykač, jo, ale je potřeba si říct, že tenhle ten soud jako v podstatě jako neuznávají některý ze států, třeba jako Spojený státy americký, jo, kde ten zatykač platit nebude. Mm-hmm. Já si myslím, že ty země k tomu budou přistupovat spíš jako demonstrativně, než jako fakticky, jo, že by jako přilít někam na letiště, přišli by, já nevím, dva policajti, dali ho doklepet, jo, stloukli ho pendrekama a otáhli. To se prostě nestane. Jo. To si myslím, že není úplně reálný a nemyslím si, že bude nějak jako za to využit. Já jsem toho názoru, že to hlavně zavřelo dveře k nějakým nebo to oddálilo nějaká mírová jednání. Tady je prostě evidentní, že ty prostě nejsou vůbec na pořadu dne. Takže z tohohle hlediska jako já to považuji za krok, který je zbytečný a v podstatě ono to má jakoby formální charakter hlavně taky. Jo? Tak. Je to prostě zatykač, není to odsouzení, nebo jo, není to jako, že by byl odsouzený. Ale je tady potenciální riziko v tom, že by ho mohli zatknout a eventuálně nad ním vykonat soud nějaký, který by nějakým způsobem jako dopadl, ale jak říkám, jo, to prostě to za mě je to jenom nějaká demonstrace, jenom nějaký prohlášení. Tak a ještě tam byl dotaz na tu ekonomickou oblast. Jo, ty banky, že se banky. No tak banky teď jakoby skrytě si myslím, že se klepou pod nima židle, jo, jak jsem o tom mluvil v té první části, jo, prostě myslím si, že nastane třeba nějaký domino efekt, teď je otázka, jak bude velký, kolik těch bank to položí za sebou, jo, jestli to budou větší, menší, to já nevím, jo, to v podstatě nikdo z nás asi krom nějakých ředitelů bank a tak nemá vůbec ani ním ve boku, jo, neví, prostě, jo, my se můžeme domnívat, jo, třeba taky ne, třeba žádná banka nespadne a budeme fungovat dál, ale vzhledem tomu, že se sype prostě Credit Suisse, Deutsche Bank, jo, to Silicon Valley Bank a další, tak to je takový prostě jakoby impuls toho, že pakliže vlády neuvolní úroky, jo, prostě tak, aby ty banky mohly dýchat a mohly ty peníze redistribuovat, tak ty banky prostě jednoduše popadají. Protože kdo teď půjde do banky pro úvěr, když jsou několika třeba násobný úrokový sazby? No přece nikdo. A když nebude mít banka klienty a nebude tam mít ty točky, který jakoby potřebuje, no tak samozřejmě začne upadat, až třeba zkrachuje. Jo? A následkem toho spadne další. Jo? Je to naprosto jednoduché. My jsme ještě od Tomáše z Vysočiny k tomu dostali SMSku. Dobrý večer, byl to europoslanec Vondra a zatykač vydal Evropský soudní dvůr v Hágu, ale potřebnou úmluvu nepodepsali USA a Čína. Což samozřejmě je logický, protože my víme, že se čínský prezident Xi Jinping sešel na formální návštěvě s ruským prezidentem Putinem a že si tam dojednali další spolupráci a tak dále a tak dále. Takže tam je to prostě tím jasně daný. Tak, soudní tribunál v Hágu, to je další SMSka, takže to už jsme měli. Ano, zdarec chlapi, ten zatykač vydal soud v Hágu Aleš Maurer, takže děkujeme. To je SMSka od Vodafonu. Tady další SMSka.
Zdravím, já jim říkám Kazimírové, posluchačka Jaroslava. Tak paní posluchačce Jaroslavě, děkujeme, paní posluchačka reagovala na ty neomarxisty, jak jsem o nich mluvil ze začátku, nebo na začátku vysílání. Tak a tady ještě máme jednu SMSku k tomu. Hezký večer, ohledně chci mírů, rád bych vaším prostřednictvím řekl, že si myslím, že lidskou podstatou a důstojností je tím, chci klid a mír na celé zemi. Žluto-modro-hadráři a váleční štváči jsou ti, kteří válku nepoznali. Je mi 87 let a druhou válku jsem prožil. Pán Josef Pardubice, děkuji. Tak, my děkujeme panu Josefovi z Pardubic za tuhletu SMSku. A já si dovolím jenom jeden poznatek. Já jsem byl teďkon samozřejmě v Berlíně, procházel jsem tam ulice a tam to vypadá úplně jinak než v České republice. Mezitím, co v České republice všude visí žlutomodré vlajky a ta podpora je tedy všudy přítomná Ukrajině, tak v Německu ty žlutomodré vlajky visí pouze sporadicky. Za to, ale je pravda, protože se mě na to hodně posluchačů ptá, skutečně je pravda, že jsou tam velice hojně přítomny v obrovské nápisy, vlastně odsuzující, ale odmítající válku. Já jenom, když jsem šel do kanceláře, tak jenom na dvou domech obrovským písmem nasprejován byl jeden nápis byl Nicht mein Krieg, jako to není moje válka. To Nicht bylo přestříkaný tam a bylo tam místo toho pod tím červeně napsáno Leider mein Krieg, což znamená bohužel moje válka. Jo? Takže tam ty nálady jsou opravdu jiný než v České republice. A ten další nápis Green wird Braun, což znamená zelená bude hnědá, nebo může se to i volně přeložit, zelená se mění v hnědou. Je to samozřejmě narážka na stranu zelených, takže to jen pro informaci, tak jak jsem to tam teďkon vnímal já. Tak, já se podívám na další zprávy. Tak, další zprávy nemáme. Já jenom ještě bych chtěl dodat k tomu Berlínu. Berlín jede energeticky vlastně většinově na plyn. Tam se plynem topí, tam plynem se i zásobuje, nebo plyn tam vyrábí elektřinu, protože tam mají plynové elektrárny. A samozřejmě to referendum je o tom, že se ten plyn má zakázat. Proto je to tak nebezpečný, protože v momentě, kdy se zakáže plyn, tak teda opravdu nevím, jako, jak by to tam energeticky dál fungovalo. Jirko, jestli ty ještě k tomu něco máš? No tak ono moderní Německo je postavený na levném plynu ano. Z Ruska. Že jo? Jo, takže ona tato přestavba samozřejmě jako podle mě není úplně reálná a když by byla, tak bude strašně bolet. Ale úplně strašně. Jo, a to ty lidi si neumí představit. Jo? Oni třeba slyší někoho, to zvládne, to bude jenom chvíle a tak dále. Ale je to naprosto jednoduchý. Podívejme se, kde inflace začala. Bylo to po novém roce, že jo? Jo, prostě a táhne se už rok. Mm-hmm. Jo? Ten konflikt taky. Když už trvá přes rok. Jo, co je to chvíle? Jak dlouho? Jako 10 let, 100 let? Nebo 1 000 000 let? Já nevím, pro někoho je to chvíle, pro někoho je to věčnost. Jo? Mm-hmm.
A tyhle ty transformace prostě jsou dlouhodobé. Jako fakt, já chápu, že bychom mohli mít ty syntetické paliva, mohly by být jako příměs do klasických a tak dále. Jo, mohlo by třeba tu tvořit, já nevím, 50% produkce, ale nelze ze dne na den to prostě zrušit a nahradit. Jo, to prostě nelze, nejde to. Tak to už zkoušeli, já nevím, jak se to jmenovalo tady v České republice, ale v Německu už zkoušeli vlastně to biopalivo E10, to mělo označení a v podstatě dneska už se s ním člověk taky setká strašně málo, protože to bylo za prvý drahý, za druhý to ničilo motory aut a za třetí to skoro nikdo nekupoval. Jo, takže takhle končí tyhle ty jejich ekologické projekty většinou. Tak, a výborná SMSka. Můžete okomentovat dění ve Francii. Tady se udělal skandál z požadavku sundání vlajky a tam všude hoří. Čekáte větší nepokoje i u nás a jak zareaguje státní moc? Povolá i armádu? Tak, to je od pana posluchače Luboše SMSka. Jirko? No tak on třeba ani anglický nový král, Karel, nepřijel do Francie, ačkoliv měl teda domluvený rande s Macronem, jo, a díky těm protestům má strach jako tam přijet, jo, což mě teda udivuje. Na druhou stranu jde vidět, že opravdu ve Francii si to nenechají jen tak líbit, jo, dokonce někde zapálili i radnici v Bordeaux. Ano, jo, ano, já mám i video. No, stovky začených, stovky zraněných bezpečnostních sil, takhle. Možná to je působivý, jo, pro některý, ale myslím si, že tohle není úplně jakoby způsob našeho řešení. A už vůbec ne v České republice, protože u nás k ničemu takovému prostě nedojde. Tady každý je hr jako do války, jo, podívejme se na ty dementy ve vládě a v tom okolí a pak ty umělce a já nevím koho všeho, jo, prostě jak volají po zbraních a atomovku na Moskvu a takový ty jakoby velkohubý prohlášení, nesmysly, to je všechno jenom jakoby na internetu. U nás je pravda, že ty demonstrace byly velký, ti lidé jsou stateční, jsou odhodlaní, je super, že se tam chodí, ale já nevěřím tomu, že by tohle to se zvrhlo jakoby do nějakých prostě násilností a myslím si, že by to nebylo ani správný. Já si myslím, že naše jediná možná cesta, myslím si to už prostě roky, možná desetiletí, tak je opravdu jakoby politickou cestou. Jo, to je prostě jediná možnost, protože když se podíváme, co tam sedí za degeneráty, viz třeba ministr vnitra, jo, pan Rakušan, ano, ano. Jo, tak ten by neváhal, věřím tomu, že by neváhal, tu policii prostě využít, zneužít, postřílejte je, pozatýkejte je, já nevím, co všechno. Jo, prostě já myslím si, že u nás ve velikosti naší země a na množství prostě obyvatel, tak něco takového je prostě neproveditelná věc. Jo. Já jsem sledoval, mám i to video, jak tam hoří ta radnice, sleduju ty protesty a oni jsou tam samozřejmě rozčleněný, protože ty protesty jsou obrovský. Jedna ta část těch protestů je takhle, řekněme, agresivních, ale další část protestů také ta probíhá třeba tím, to jsem taky dneska viděl, že zemědělci tam odvážejí hnůj přímo před ministerstva, stejně tak lidi ze stavebnictví, tak tam přijela Tatrovka a prostě normálně celou tu korbu naplněnou nějakou sutí, tak to tam vysypali před vchod, takže ani nemohli ty úředníci chodit ven a tak. Dále samozřejmě odbory tam hrajou silnou roli, popeláři, ty tam vysypávají prostě odpadky taktéž před ministerstva, protože tam už není jenom demonstrace, ale tam už do té stávky vstoupily přes ty odbory právě i tyhle ty různý odvětví. A já si myslím, že
tato forma je ta správná forma, protože právě tato forma vedla k tomu, že v Holandsku v podstatě zvítězili ti farmáři, protože ti dělali to samý. Tady se prostě musí zvednout v této republice lidi, kteří mají ty podniky, tu výrobu a tak dále. Bohužel my to máme všechno zahraniční, takže nevím. Ale jakože by se tady dělali, že by tady někdo šel a dělal takovýhle stávky jako s hořícíma barikádama nebo demonstrace s hořícíma barikádama a podobně, tak to já taky vylučuju. To prostě na to tady nikdo, jak se říká, ty koule nemá. My to ani nemáme v sobě. Ty Francouzi jsou těma, ty tam demonstrujou pořád a furt za něco a jednou je to menší, jednou je to takhle veliký, kdežto u nás ti lidi jsou takový, jako řekněme, pokojnějšího rázu, když demonstrují. Takže ono stačí, když se podíváš, jo, a srovnáš, jak jsi říkal, ty odbory. Jo, podívejme se, že jo, na Středulu, co dělá. Jo, on jako prská něco na Twitteru, na nějakých Facebookách, ale to je všechno. Jinak v podstatě jakoby kryje vládu. Jako říká, já jsem proti ním, já vás jako zachráním a nedělá vůbec nic. Jo. To jsou prostě jenom mně to přijde jak prostě vodící loutky, jo? Že opravdu nevidím u nich nic jako to, co vidím někde ve Francii nebo v nějakých těch zemích. Jo? Prostě to nás není. Je to přesně, jak ty říkáš, ale oni s tím počítají, že takovýhle velký nepokoje budou, jo? I předtím varovali. Takže ono je to pořád prostě součástí toho dění. Jinak já ještě jednu věc řeknu, jak nám volal Pepa ze severu, tak všichni se ptají, dokdy bude co trvat. Je naprosto jasný a evidentní, že masivně se ta politika toho ničení a té destrukce potrvá do roku 2025. Jo? Tam si buďte všichni jistí v tom, že do roku 2025 je naplánováno všechno zničit a zlikvidovat. A od roku 25 do roku 30 se tu budou zavádět nové pořádky. Bude tady normalizace. Jo? Tady dojde k té přeměně. Jo? Jak se tomu říká velký reset a podobně. Jak jsme se o tom tady už měsíce bavili. Takže to jenom pro doplnění. Máme tady další SMSku. Dobrý večer. By mě zajímalo, který idiot by měl odvahu zatknout prezidenta Putina. Putin není Miloševič. No, vlastně jedny idioty, kteří by to udělali znám, je to taky pěti demolice. Zapletal ho Vázlín. Takže mě teda napadá jako jeden idiot, který by se našel. Jako. Jo. A myslím si, že nemusím chodit dál než do Prahy. Tak mě jich napadá hned celý tucet, no, ale ale tak, dobře, no. Tak my jsme to tu rozebírali. Já to beru spíš taky jako spíš takový formální gesto, jo, a to, jako od zablokování těch cest spíš k tomu míru, no. Takže tak. Bylo by to nenásilné, anonymní a právně nenapadnutelné. Ještě jedna z SMS-ka od Tomáše z Vysočiny. Aha, tak ona je tady rozdělená. Dobrý večer, myslím si, že by si naši moci páni zasloužili vyjádření protestu zapnutím rychlovarných konvic na 5 minut přesně ve stanovenou hodinu v ranní špičce. Tomáš z Vysočiny. Bylo by to nenásilné, anonymní a právně nenapadnutelné. Tak. Já nevím, jestli to myslí pan posluchač Tomáš jako vtip, protože myslím, že to někde kolovalo, něco takového, nebo jestli je to takhle, nebo jestli to by to bylo reálný. Já si myslím, že rychlovarný konvice, kdyby se všude zaply, tak by to asi moc jako s ničím nic neudělalo, i když nevím, no, nejsem v tomhle tom oboru znalej, takže netuším. No.
Ne, tady opravdu, my máme tu obrovskou nevýhodu v téhletý republice, že my tu nemáme skutečný odbory. My tady máme jednu takovou odborovou část, já myslím, že se jmenují nějak nezávislý odbory, ti jsou v pořádku, ale oni nemají tu legitimitu plnou, takovou, jakou mají ty odborový svazy, kde je Středula a tihleti, pokud se teda nemýlim. A bohužel ty odborový svazy, ty řekněme oficiální, tak ty jsou roky prostě jdou ruku v ruce s politickým mainstreamem, takže jsou úplně k ničemu. Ty jsou úplně k ničemu, jo. Ty jsou politicky skorumpovaný a já jsem si nevšiml, že by se někdy zastali zaměstnanců nebo zaměstnavatelů, jak kdy v jakém případě, a nebo že by něco dělali. Oni se vždycky ozvou, když jde o, řekněme, politickou, silnou politickou záležitost, a většinou tedy přitakávají tomu politickému mainstreamu. Takže to je to, co tady bohužel chybí. My tu ty odbory nemáme tak, jak je mají nejenom ale ve Francii, pozor, i v Německu, Verdi a podobně, ti mají dobrou vyjednávací taktiku s vládou, takže těm se většinou podařilo dojednat s vládou, ať tam byla jakákoliv nějakýho kompromisu. Tihleti šašci naši, tak to je to je jenom díra na peníze a trafika, jo, odbory. To odborový svaz, to není nic, jo. To... Vem si příklad třeba z Fialy, že jo. Ten v televizi řekl, že vlastně demonstrují jenom slabí a ubožáci, ano, a ty, kteří nedokážou jako ukázat svou sílu jinak, jo, a tak dále. Tohle si dovolit říct na plnou hubu Macron v televizi, jo, při takových demonstracích, tak si myslím, že tam bude normálně pád Bastily hned ten večer. Tak ona se tam pod ním docela dost kýve židle, jo? Ne, že ne. Oni ty demonstrace jsou, na něj vyvíjejí enormní tlak. Jo? No na něj ano. A všude jinde na světě taky. Mm. Ale jako v České republice bohužel jakoby demonstrace v podstatě vláda vůbec nezaznamenává. Ne. A jí to úplně jedno. A jediným krokem, který vlastně se oni naučili, tak je to zcela ignorovat a jakože odříznout informačně. Jakože to neexistovalo. Jako kdyby žádná demonstrace nebyla. Kdyby se tam sešlo 5 milionů lidí, tak bude mezi reklamou akorát nějaká reportáž na 10 vteřin. Jakože se sešlo, já nevím, 5 milionů lidí na Václavském náměstí a to je všechno. Jako jo. A pak vystoupí samozřejmě umělecká fronta v čele s těma největšíma kašparama, který vlastně řeknou, že to jsou nějaký jakýsi dementi, dezoláti, idioti, chcimírové a nevím co všechno. Jo. Přitom samozřejmě realita je úplně jiná, ale vidíme, že v České republice prostě takhle to funguje, tak jako nemůžeme tak, si malovat. Přesně tak. Jirko, já tě musím zastavit, máme 30 vteřin do konce vysílání. Takže vážení a milí posluchači, moc krát vám děkujeme za pozornost, já se s vámi budu těšit ve středu opět naslyšenou. A Jirko? Jo, já moc taky děkuju, zdravím všechny posluchače a děkuju za zpětnou vazbu, za volání, za SMSky a přeji vám všem krásný a ničím nerušený víkend a zase brzy uslyšíme. Naslyšenou.